Jsi připraven? Ne. OK, mluví to vše. OK, tak jo, jsme všichni ready. Zahodíme Egas Legas stále. Zabiju svoje spoluhráče. Okay. Jo. Dostanu ban. A ty jako nahráváš? Ty vole, to bude ostuda. Čau lidi! Tohle to bude hrozný shitfest, kamo, jestli to nějak se stříháš, tak normálně ti dám ocenění. Myslíš si, že jakoby vyhraješ, když mám rád revolver? To nevím právě. Já si myslím, teda špatný. Zajebal, černý já čau lidi, jo, je to dobrý, miluju život, kamaráde, normálně za tohle ten pozdrav dostanu předžalobní výzvu. Wow! Ty seš hezký gay teda, ty vole. Wow! Pičo, nech mě jet! Takzvaně Fortnite gameplay, rushnul jsem to, postavil jsem stěnu, kámo 90 vůbec nevíš, triple edu. Jo, koupím si to, co vypadá jak sweater. To je odporný skin. To je nádherný skin, normálně ty tam vložíš ilustrační obrázek, kámo. A nebo tam dáš emoji hovna a já to video nahlásím. Ne, to bys neudělal. Kámo, ne! Jak jsem tady já? Spíš jak se to minul. Ježišmarja, ale jak jsem tě tady objevil? Já jsem nikdy nebyl a najednou tam zbyl, když jsem tam šel já. To je klasika, kámo. Cheatuješ? Ano. Kdo ne? Jako v CSku, to je pravda, no. Kámo, lidi vůbec nebudou vědět, kde je Daniel, ale napište do komentářů Daniel je hacker. Kam ty jsi někde úplně král gejství, vole. Ha! Jak se prozradil. Kámo, já jsem taková lopata, Ty jsi takovej, ty vole, trumbero. Normálně trubadur, fakt. Dobrý, kámo, beru revolver a jseš mrtvej, kámo. No nic. Je můj konec, je konec mých dnů, kámo, podepsal jsem si ortel smrti. Otevřu si IG, vidím skibidi, toilet. Tady prostě tě nakazil, kámo, tady ti vole zrušil mozek. No, no, la policia, no. Řekl bych, že potřebuju ven, nevím, ale špatně se mi dýchá. Po dnešku jsem zase unaven, hlavně je, že zítra bude fajn. Kámo, já jsem fakt taková lopata, to není možný actually. Jsi to dal za hranici. Ale to bylo velice chytré s tím flashbankem. Já upřímně nevím, jak jsi mě nezabil, to fakt jako se ti jako nepovedlo. Já taky ne, kámo. Jako se styď. To se fakt actually stydím. Na kolik se vyhrává? V kolik je výhra? Poslední kolo. Fakt? Dobrý. Já budu teď hodně experimentální, já si koupím kamaráde AVP, AVP, A2TP. Prostě to vyhraju, chápeš? Ty už tam byl, no. Já jsem si trošku myslel, ale... Nechtěl jsem být pověrčivý. Pověrčivý, to je dobrý slovo, ty vole. Pověrčivý. Díky. Snažil jsem se, fakt. Dostal nějakou kulturní vložku. A vidíš, jak to otáčíš už, kámo? Kdyby se odečetlo moje jedno číslo, tak je to takový nepěkný. To je mi na dělení. Jaký máš názor na dělení? Nic moc teda. Máš radši násobení? Actually jo, kámo. A za mě dělení je víc cool. V čem jako? Jakoby v tom, že to dělíš. Jakože znamínko dělení je o tolik jako lepší. GG. No nic, tak to by byla jedna výhra pro mě a tady by mohlo skončit video a já bych vypadal jako Boris. Are you serious right now, bro? No. Ale
vole, 9 v 1 je taky hezký. Tak se ti povedlo vůbec, na mě plivnul, ne? Pomoc. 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 Stop it. Get some help. Já to prcám, vole. Ty chci zabít aspoň. To je fakt močka, ty vole. Oh. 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 Revolverový, čávo. Choď víc s tím venkem, prosím. Se to líbí víc. Dík. Jsem rád, že mi tak nasloucháš. Jak se vyšvihnul? Takzvaně, kámo, vole. Od nuloty, od čistoty, od prázdnoty, od čisté nuly až na 100 ve 3. To je hodně dobrý, kámo. Zatím si stojím. Ne, taky stojí. Spopelnil jsem tvoje tělo. Děkuju, kámo. Kulmusan. Jako 100% jistotu máš málo kdy, že jo? Taky úplně rambajs. Že nebude slyšet vlastního slova. Ty vole, ty tam strašně dusal, co jsi tam dělal, ty vole? Na té střeše jsi tam měl, vole, pozvanou celou rodinu, ne? Ne, neptaj se, neptaj se. Mě by to zajímalo, já jsem byl jako zase a říkal si, kurva pičovec, co to je, vole, odkud to jde, vole? Sousedí. Jo, sousedí, no. From the screen to the ring to the pen to the king. Where's my crown? That's my bling. Always drama when I ring. Ano, tvoje av. I když mě to možná bude na zle. Já to vyhodím. Já si M4 a... co? M4 A1 lomítko S. Nebo víš co, ne, já si vezmu ten Black Nil, vole. Já se toho nebojím, budu sniper. Jak každý jiný. Nebo jak nikdo jiný. Hodil oheň. Že jsem ho dostal od tebe. Mě by třeba teďka zajímalo, proč jsem si nekoupil ten defuse kit vlastně. Mě taky, kámo. Bych ti chtěl říct, že miluju Hanu Fialovou. Okay. Jdu na Bčko. Fajn. Nice. Kolik je 9 plus 4? 13. Plus 14. No? Kolik? 28. Jak 28? Jak 28? No. 13 plus 14? Ne, 14 plus 14. Ale kde jsi vzal 14? Co podívej, ne? Ale to ještě nebylo. Máš pravdu. Ty jsi promarnil 27 joke. Aha. Ježíši Kriste, tak to je facepalm. O můj bože, já nevím, kam mě toho kluka vychoval k tomuhle. Tung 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 sahur. My style is ridiculous. Trallallero trallalla. Porco Dio e porco Allah. A to je actually smutný. Čau, čau, Ahoj. čau. A teď já mám svetrovou zbraň, proč ji neberu? Jo, proč ji na ní nemám. Nemůžu prodat tu bombu třeba. Já si myslím, že za ní by se dali dobrý peníze, ne? Mohl bych si třeba koupit kámo nůž, co není tak rezavej. To můžeš. To je vole houbařský nůž, ty vole.
Jak věděl, že tu budu, ty vole, jak to věděl? Jak to věděl? Ty jsi tak skipidý? No, takhle to bylo v domluvě, jestli chceš odvětu. Tak. Proč mě pozýváš znovu, co jako chceš? No, jestli chceš Já odvětu. teď už nemáme scénář. Ale tak to, dáme freestyle. Třeba na mapě... Pátá zleva. Ze zhora nebo z dola? Dola. Ne, hora. Hore i dole, nevzdávám se boje. Vláček, motoráček. Mašinka to máš. Můj bože, co je nástupiště 9 a 3/4? Ronalde Weasley, jak to, že si ukradl to auto? Tohle tam prosím tě nech. Jak nějak optimalizovali déšť, ne, ono sem prší taky. Tu tím nejde prostřelit? Tam je mezírka. Já jsem na tebe koukal, kámo, přes takovou mezírku v tom vagónu. A to nebylo to dělalo duté zvuky. Aha, no to nevadí, kámo, stanou se horší věci. Ne. Kámo, to byla horší věc, kámo. Holokaust? Ne. Tohle tam nedávej, prosím. Pšt. Znáš takový ten pocit, kámo, kdy ti je nějak prostě a najednou si tvoje tělo uvědomí zimu a úplně si sebou škubneš. A to se stává venku. To stává. Tak to jsem prosral jak... Petr Pan. O můj bože. Tak já jsem tak dělali, kámo. Ty jsi doslova stál, ty jsi doslova nevykazoval známky pohybu. To jsem jaký děj, kámo, úplně v pohodě. Přiješ tady je hrozně jednolitý to Ačko, jakože nemáš úplně moc kudy zkamať. Nemám, no. Kamaráde, ale tohle už není humoreska, vole. To už není humor! Kámo, takhle jsem se cítil minulou hru. To já jsem tě měl na ráně prostě a nevyšlo to, já ztrácím, kamo, víru v to, že můj mozek ovládá moje ruce. Ty jsi prostě pán tvorstva, evidentně. Kámo, vypni ty cheaty. Máš pravdu, kámo. To jsou ty, co jsi mi poslal, ale. Kámo, neposlal tě spíš Daniel? To je ten agresivní týpek, co rozbíjí hrníčky. Ne! Ježiši Kriste, pane bože, já mám mozkovou obrnu! Co tě napadne, když se řekne dveře? Dřevěný dveře, které se otevírají doprava. Kámo, jak jsi třeba nedokázal uvědomit, v jaký straně se otvírají. Co to je? Adidas, Jordan, Nike, Adidas, to nosím rád jako pouliční pár. Já se vsáknu do tebe, takový štěstí nenajdeš. I kdybys šel až do nebe. Nevolejuje-li vole Julie, vole? Volejuje tě Jan, vole. To jsem já. Tak tohle je žabařina, ty vole. Kde se nacházíš? Kam kde ty? Prozrať mi, vole, svoji geopolitickou lokaci. Měl jsi tu dubajskou čokoládu? Jo, máma to koupila, jakože hej, to je teďka hustý hodně, a já jsem byl jakože ok. A jakože je to v pohodě, ale bro, jako, co to je za hype, kámo, pojďme hypovat, kámo, Milku třeba. Reálně měl jsem nějakou úplně random a necítil jsem z toho ani tolik tu pistáci. Byla v tom nějaká, vole, slaná, křupavá pičo těstovina, nebo co? Těstovina. Nevím, co to bylo, ale to bylo to na mě tak a to bylo takový, jakože zvláštní, ale zajímavý. Měl jsi to někdy? Ne, právě že ne. Jako není to, že bych si to jako koupil asi. Je to hrozně overhyped, ale jakože není to hnus. Není to hnusné. Toť moje recenze na dubajskou čokoládu. Děkuji ti. Je to ok. Dej mi něco, co ti můžu zrecenzovat a já ti to zrecenzuju. Tropický banán. Kámo, co? Jsi tropický banán? Není každý banán tropický. Já nevím. Já taky ne. Děkuju, kámo. Já tobě taky děkuju, kámo, tropický scénář, teda, no, všem skibiďákům, co se dostali na konec toho
záživného videa. Doufám, že dáte tady pro Honzíčka Rumlíčka like a že budete dobrý prostě. Já tě podporu, akceptuju a s Bohem. To je takový depresivní.